Tak, poslední věc, hodně zajímavou, kterou jsem viděl na tom konopném veletrhu MJBiz v Las Vegas, jsou roboti, kteří sledují porost. A viděl jsem tam dva roboty, shodou okolností oba ty výrobky jsou vlastně evropský. První se jmenoval Budscout, což je, mně to přišlo pro takový menší pěstební plochy, kdy tady to rameno vlastně jezdí nad těma rostlinama, měří teplotu, vlhkost, fotí ty rostliny, sleduje i teplotu listů a kompletně vyhodnocuje vlastně, co se s těma rostlinama děje, a pokud je tam nějaký problém, který třeba je tam nějaká jiná barva, tak to dovede nahlásit. Daleko zajímavější a daleko sofistikovanější mi přišel ale tady ten robot. Jo. Neatleaf se to jmenuje a je to, musíte to vidět. Já tam v tom videu vlastně říkám k tomu všechno, takže se na to podívejte. Tak tady mají takovýho pěknýho robotka, který jezdí nad kytkama. Funguje to vlastně na stejném principu, jako jsou třeba kamery na sportovních přenosech, takže to visí na takových lanech. Tím pádem toho robota můžou dostat vlastně do jakéhokoliv místa na pěstební ploše. No, a ten robotek 24 hodin denně sleduje teplotu, vlhkost, obsah oxidu uhličitého a další věci, a taky sleduje třeba, jestli kytky v některém sektoru třeba nejsou na tom hůř než kytky v jiném sektoru, a na základě toho se třeba dovedou vyslat i varování, že v některé části pěstební plochy mají kytky jiný tvar, nebo jsou menší, anebo žloutnou, anebo další informace. Vy to robůtka můžete vlastně poslat do jakéhokoliv místa té pěstební plochy, a pokud teda nevíte úplně jistě, jestli ty údaje, který vám posílá, pokud se chcete nějakým způsobem ověřit, tak můžete toho robota poslat do konkrétního místa, přímo třeba těsně ke kytkám, a tam vlastně, aby změřil se všechny ty hodnoty. Teplotu listu to měří. Docela zajímavá věc, viděl jsem tady jenom dva takovýhle robůtky, a tenhle ten mi přijde teda fakt jako vychytaný, protože prostě se dovede dostat do jakéhokoliv místa a vysílá se jenom takhle na těch čtyřech navijácích, který ho dovedou vlastně s ním posouvat na tou pěstební plochou. Tohle mě přijde fakt jako jedna z nejlepších věcí, který jsem tu viděl, jednoznačně. Maintains a constant stream of power. You're not going to be swapping out batteries or anything. Okay. Like that. And they integrate directly in with any rack. Yeah. It looks very nice. Yeah. Thank you. Thank you. We're very proud of it. We've been working on it for quite some time. Při pěstování ve velkém rozsahu hraje automatizace čím dál větší roli, protože to dovede ušetřit spoustu peněz, a taky ty přístroje, pokud jsou dobře udělané, tak nedělají takové chyby, jako dělají lidi. Třeba tady to poslední, co jste viděli, ten Neatleaf, opravdu dovede vlastně odhalit problémy tam, kam se člověk normálně jako úplně nepodívá. Jo? A tohle v konečném důsledku nejenom, že to ušetří nějaký peníze za ty lidi, co to prostě sledují, ale jednak jim to
usnadní jim to práci a v konečném důsledku to není, že by to nahradilo nějaký lidi, ale zvyšuje to efektivitu toho pěstování. Takže ty lidi ve finále můžou udělat vlastně víc práce a docílit vlastně lepšího výsledku. Jo? Takže ta automatizace, slýchám to prostě všude, ta je důležitá a patří tomu budoucnost. Domů si to asi nepořídíte, takovouhle věc, co byste s ní taky dělali, jo? Ale já osobně si myslím, že pěstování ve velkém rozsahu, zvlášť ve skleníkách, má velkou budoucnost, v hybridních skleníkách. A myslím si, že takovýhle věcičky tomu určitě pomůžou. Tohle je asi poslední zajímavost, co jsem na tom MJBiz viděl, takže se budu zase s váma těšit na viděnou v nějakých dalších videích o pěstování nebo o konopí. A určitě si poslechněte taky můj konopný podcast, kde říkám různé další zajímavosti, mám tam nějaké rozhovory, říkám něco o pěstování a jsou tam i reportáže z jiných veletrhů a z jiných výstav nebo konferencí, na který pravidelně jezdím. Takže doufám, že se vám to líbilo, no a mějte se krásně a nezapomeňte ještě, pokud se vám to líbilo, kliknout na to tlačítko odebírat, ale vy to určitě znáte, jak to funguje. Mějte se hezky. Čau.